určitě uslyšíme. Já doufám, že to není jeho poslední zápas, mně se jeho persona líbí, musel jsem si na ní trošku zvyknout, ale pochopil jsem ho a líbí se mi, že je jiný, dělá to všechno s klidem, ale sebevědomě a tak by to mělo být. Pokud doručí to, co avizoval, tak to bude velmi rychle a velmi tvrdé. Erik Máša se však nebojí, má za sebou zápasy i podle pravidel bare knuckle, to znamená bez rukavic, ačkoliv nevypadá, tak je to velký tvrdák a velký bojovník. Je to hodně velký tvrdé, aby s ním nešel. Fakt ne, podle mě by mě rozděl. Pánové už jsou natěšení, plácli si a zápas začíná. Máša zkusil low kick. Honza Mondek nikam nespěchá, přední jab. Mondek mi přijde takový v čilu. Nechce si možná naletět na nějakou... Wow! Tak co je? No, Teď jsme začali, ne? to znamená někoho sundat na jedničku. První úder, který Honza vyslal, rovnou pravý direkt na bradu a Máša je v počítání. Ale s Mášou to nic neudělal sám. Ty zakopl. No, zakopl. Rozhodčího. Mondek je úplně na klid. Nakračuje na Dál. soupeře. Další tvrdý low kick. Čeho jsem hodně překvapený z Máši. Máša vsází na kopy, ale Honza to vidí a hlídá si to. Hlavně to se vůbec nic nedělá, jak to vlastně, to je ten kop. Tady vidíme, že Honza jde na půl plynu. A celkově mi nepřijde, že do sebe dávají nějaké perky. Ne, Honza jde na půl plynu, vidí, že ten zápas má pod kontrolou tvrdý spodek. Tady slyšíme i z rohu od Mondeka, ať právě to rozhodne na spodek, tak uvidíme, jestli se mu to povede tvrdé spodky dál. Mondek si to tam pěkně měří. Hezký low kick. Máša vrací těmi low kicky. Kdyby jich trefil více a zápas trval déle, tak to samozřejmě může nějaký efekt mít. Jan Mondek by to neměl až tak podceňovat, protože přece jenom je to fight. Máša ale podle mě dává dost energie pryč. Zbytečně, jak takhle skáče. Vidíme u Honzy Mondeka dobrý reflex i na obranu proti low kickům. Zvedá tu holeň, brání to, což je dobré znamení, protože on je primárně boxer, takže za těch pár týdnů, pár měsíců přípravy na tento zápas. No, tak to štíplo, co? Štíplo to. Ale když se na Mášu, to je prostě bojovník. Kamu Máša má piči. To se to poslal. Ale tak možná ledviny teďka a jádru. Ale jo, Máša to nevzal, dokud tam bude moc být, tak tam prostě bude. Něco tam kluci mezi sebou si povídají. Honza ho chce nechat tím zaboxovat, ale tady to smrdí ukončením, kdykoliv si Honza zamane. Další krásný low kick. Máša podle mě najížděl jen v tom. A máme posledních 5 sekund tohle zápasu.